Tak a máme tu další díl rajdění. Jenom blbý, že to je furt ten samej, jo. Jo, doufám, že nás nesundají. Staví metala. A nic tam nemá. Kolik tam je to baráku? Mrda. Ondra a Tomas. Ty vole. Kde Davide? Tady. Kde? Tady zleva. Vidíš, tady má čas. Co? To je pravá, to je jedno, no dělej. Tady dole teda, jo? Jo. Tak jo, čekej. Právě dneska. Mám, vole. Tady je jenom jedna, vole. Barikádu. Tady nic není, vole, to můžeme rovnou jít nahor. Tak barikádu, Dave. Počkej, kde to má? Tady. Přímo nad tím. A to je taky fejková. Myslíš? To je ta místnost, kde vypaluje. No dobře no, tak ale ber to, kde ty... Ten. Já bych dal, kde neměl, máte ty? Neměl ty český, to je jinde. Ne, měl je tady. No, co mám udělat, já nemám za čtyřky. Já jo, uhni. Ahoj, Jošové. Tak to teda nic moc kevlar. Ledr měl u sebe. Tady je kevlar, vole, všude. Tady jsou náboje. Tady má, vole, až zatím má sklad. Tam je asi pět těch beden. Tak to doneseš? Můžu. Hele, tak já si dám barikádu, jo, zatím. Jo, zatím ne. Patriku, povedem to tady zatím, ty kevlary. Každý aspoň 300, aby měl. Pak to můžeme klidně s tím těžit, ale je úplně jedno, že to ztratíme. Ty ledry neber. Ber ty tady, tady u mě. Já vím, někdo musí krejt, ale víš. Pojď, ber to, já kreju. Jde. To když přijde, vole. Tak on tu je, víš. To je, vole. Mají. To je na ně. Ty jo. Tady jde. Nic, všude klid, čisto. Patriku, hlavně krej dveře, jo? Potom. Aby nás nepřekvapil, jo? Já vole, podle mě někde těží, jo? Chceš? Jo. A zvládneš to. Snad jo, a když tak je položím na zem, víš? Aby z toho nikdo nic nemůže. Krej dveře. Jo, super. Stačí já destroy a můžu vybírat. Takže mi řekni, Domčo, až budeš u baráku a to rozbiju a skočíš nahoru. Já pak rozbiju tu barikádu, na který budeš stát, aby nemohli vyskočit nahoru někdo. To už budu já, hoši. Už? Můžu? Jo. No, dej tam tak. Pozor, hotovo. Tak. Dál. Tak. Chvilka napětí, hoši. Tak dál. Kdyby něco palte. Jo, má tady, vole, věci. Ty vole, ostrý, 104, 250... Ty vole, zbraně, plná bedna, metalové části, gunpowder, hoši, čumte se, zase tady má gunpowder. Týpek. Počkej. Hoši, nemusíte krejt dveře, jo? Koukejte. Jo, v pohodě. Tak to verte hlavně. Počkej, tak se nějak rozdělíme, já budu brát tady vzadu. Ty vole, borci, on tu má úplně totálně narvanou truhlu dřeva. Já vím, já jsem si už něco popil. Ty vole, z tohohle uděláme tolik barikád a všeho. Jsem říkal, že to bude mít až tady, vole. Tak zdár. Nic z toho není. Já už toho víc brát nemůžu, ty vole. Co má za ty madrze, zmáří? Tam už nemá nic. Podle mě tady to byla ta. Tady to byl sklad, podle mě. Byl, no. Ale je to dobrý docela. Špatný to není. Tady je dřevo ještě, Páťo, jestli byste to vzali. Já. No, tady jste to vzali, dáme to zase do jedné česty do nějaký zase. Má někdo ještě prázdno? Ne, já už mám plnou úplně. A budete to chtít přeběhnout? Já bych to přeběhl. Já taky. Jdem, ne? Jdem? Jdem. Tak jdem. O, kurka. Ježišmarja. No, tak já už jsem vyhnaný. Ty vole, to všechno měli, jo?
Jo. To není zase tak špatný. Ani. Ten gunpowder je hodně dobrý, ale mohl mít ještě sulfury. Ču na mě, kolik mám dřeva a akorát kevlar jsem z těch, jinak už jsem nemal. Ty ledry se nám taky budou, a ty low-grade fuel hlavně. Ukáž? Hele, 40 kvality metal na další patro. To nebylo zase tak špatný, ne? Ne. Docela dobrý. Jenom blbý, že už je to podruhý zase on. No jo, tak jdem stavit další patro a takhle. Tak se mějte a zdarec.